Texty, které budu číst, pocházejí z básnické sbírky Exemplář, kterou chystám k vydání. A budu je číst na podporu Avoidu. Avoidu jako kulturního místa, aby kulturní program, který Avoid pořádá, mohl pokračovat, aby loď mohla zůstat na místě, kde tradičně vždycky kotvila. Chtěl bych ty texty věnovat tomuhle místu. Dovolená. Měl jsem krásnou dovolenou. Pěkně jsem se prospal a dopoledne si řekl, že pojedu na koupaliště. Do velké sportovní tašky jsem si zabalil nafukovací slunce, nafukovací přírodu, nafukovací vodu v nafukovacím bazénu, nafukovací manželku a nafukovací děti Lucinku a Petříka. Krásně jsme se s manželkou opálili pod nafukovacím sluníčkem. Lucinka a Petřík skákali kolem nás jako balónky. Udělal jsem hezkých pár nafukovacích bazénů a strávil skoro celý den nafukovací vody pod nafukovacími stromy. Odcházel jsem z koupaliště ještě za světla. Nejprve jsem vyfouknul děti a manželku, pak vodu s bazénem. Vyfouknout přírodu mi dalo trochu práce, musel jsem na ní klečet, aby se vešla do sportovní tašky. Nakonec jsem vyfouknul slunce. Domů jsem se vrátil za soumraku, odpočatý a trochu unavený. Otevřel jsem si několik nafukovacích knih. Mám rád hlavně nafukovací básně o přírodě. Celkem snadno se vyfukují a lehce splasknou. Nad nimi jsem si na chvíli zdřímnul. Manželku a děti jsem nechal v tašce. Destinace. Je tady krásně. Opravdu moc hezky. Rozlehlé bílé plachty pokrývají celé budovy. I stromy tiše rostou pod bílými prostěradly. Člověk se cítí bezpečně a bezstarostně v dezinfikovaných ulicích a parcích. Místní obyvatelé, proslulí svou náměsíčnou chůzí, se nazývají pacienti. Pokojně se míjejí s minimálně dvoumetrovým odstupem a nikdo nikoho neobtěžuje. Každý z nich se soustředí výhradně na vlastní bolest a veškerou naději vkládá do bílých plášťů. Bílé pláště, tak pacienti označují kastu těch, jejichž náplní práce je starost o bolest pacientů. Kdybyste však pacienty považovali za nemocné, urazili byste je. Jsou hrdí na svůj somnambulní stav, který v některých fázích a stupních dosahuje kvalit hibernace. Představuje druh sebeobrany před přílišným prociťováním bolesti. Ta je často tím jediným skutečným obsahem jejich vcelku poklidného života. Turistům doporučuji navštěvovat destinaci jednotlivě nebo v malých skupinách a pouze v návštěvních hodinách, aby byl co nejméně narušen folklorní ráz života pacientů. Ubytovací služby jsou obvykle na velmi vysoké úrovni. Pokoje bývají nadstandardně vybaveny například plicními ventilátory a mimotělními oběhovými systémy. Vřele doporučuji každému, kdo si chce opravdu odpočinout.